Music Bar Forea v Lančkrouně byl dějištěm inscenace v podání souboru Škeble. Ten publiku nabídl hru Drak. Dílo Evgenie Švarce bylo kdysi ve stalinistickém Sovětském svazu zakázáno. Možná tomu tak bylo, protože se v jeho rámci odehrává bitva mezi poslušnými přisluhovači režimu, který nastolil Drak, a mužem, jehož nejvyššími hodnotami jsou svoboda a láska. Pokud jste člověk kulturní, podřídíte se mu lidu. No tak to v žádném případě. Blahopřeji. Teď jsem se kvůli vám zbláznil. Jsem konvice nadšen. Už vařím. Jednak studenti se skutečně baví o tom, jak nás ohrožují draci. To byl důvod k té předchozí hře Baba, kterou jsme hráli. A ještě to pořád nepřešlo, protože situace je taková, jaká je. Takže v tomhle směru je to hra, která odpovídá na mnoho debat, které studenti vedou. Do role bojovníka za ideály, který vyzve draka na souboj, aby zachránil Elzu, do níž se stihl zamilovat a ukončil nadvládu tyrana, byl obsazen Lukáš Baroš. Dneska už se to hrdinství moc jako nenosí. A myslím si, že pro mě to je docela výzva, jelikož většinou se ti lidé smějou tomu záporákovi. A takže je to v tomhle taková, v tom smíchu je to taková méně vděčná role, ale zase má to své stránky těch milostných scén a té lásky. Protipolem k fúzovkách Klaďasovi Lancelotovi byly tři dračí hlavy. Jednu z nich stvárnil Jan Doleček. Víte, v který den jsem se narodil? Den strašlivé bitvy. V ten den sám Attila utrpěl porážku. Země nasákla krví. Do půlnoci snědlo listy na stromě. Já jsem nikdy nehrál kladnou postavu, protože nevím, jestli vzhledem nebo povahou odpovídá na záporáka, což doufám, že úplně ne. Ale pro mě se to hraje líp, protože je jednodušší se naštvat třeba, než hrát nějakého kladného hrdinu, třeba jak je Lancelot, což si myslím, že je těžká role na zahrání. Pokud je těžké být kladným hrdinou na jevišti, co teprve ve skutečném životě. Říká se však, že naděje umírá poslední.